že více cestování mimo Českou republiku. Osamostatnění se v zahraničí. Evropská unie podporuje pracovní stáže studentů. Poznal jsem mnoho nových lidí a mám mnoho fotek na Instagramu. Pracoval jsem ve společnosti Dunauto.cz. Ano, byl jsem spokojený. Ano, mal jsem se servisem aut a je to můj studijní obor. Za pomoci mě neznámých cizích jazyků a překladačů Google Translate. Jenže tato pracovní stáž stojí za to.